Kawasaki Z900 RS konečně v jednou stopou testu. Já jsem měl na 3 týdny, tak jsem se o ní dozvěděl docela hodně. Pojďme se na to detailně podívat. V první řadě, když se podíváme na ten design, na co ta motorka znamená, tak když přišla na trh, tak já jsem se do ní okamžitě zamiloval a zařadil jsem si ji velmi vysoko do mýho listu. Kdybych tenkrát nekoupil a mám XSR 900, tak bych určitě skončil s tady touhletou motorkou, protože se to přesně trefuje do mýho vkusu. Mám rád motorky ze 70. let, ale samozřejmě Hondy, Kawasaki, Yamahy, ale ty motorky dneska se přeci jenom provozují poměrně těžce v normálním provozu dojíždění do práce a tak dále. A Kawasaki na to reaguje velmi moderní motorkou, která má naprosto moderní projev, moderní brzdy a tak dále, ale současně si zachovává tady ten retro design. A to je docela velký rozdíl proti jiným motorkám, ve kterých byste možná vedle ní řadili, možná nějaký Bonneville nebo Honda CB11, který ale nejenom, že retro vypadají, ale v některých případech právě třeba co se týče podvozku, projevu motoru, brzd, tak nemají úplně ten moderní projev. A tady toto je prostě velmi, velmi moderní motorka. Když se podíváme na ten design a na to, o čem já hovořím, světlo, který je kulatý, klasický, ale přitom má 6 čoček, je to ledkový světlo, který extrémně svítí a nejenom, že zvyšuje bezpečnost, ale obrovsky zvyšuje komfort a použitelnost motorky v noci. 2 klasické budíky, které jsou uvnitř moderní, ale navenek působí jako prostě klasika a dneska už skoro žádná motorka tady tohleto nemá. Železná nádrž kapkovitýho tvaru, 17 litrů, samozřejmě motor 900, skoro litr, jo, který na papíře byste řekli, že vlastně je to jenom přeladěná jednotka z motoru Z900, ale není tomu tak. Těch změn tam je strašně moc. A tady má taky kromě toho jiný design. Vypadá trošičku jako, že má žebrování, jako že trošičku je vodou jako vzduchem chlazený, ale samozřejmě plně vodou chlazený a má naprosto moderní projev, převodovku, antihopinkovou spojku a tak dále. Krásný výfuk, krásný zvuk, to znamená retro balení, ale velmi moderní projev. Z900 RS používá motor vodou chlazený, čtyřválec, klasiku, 16 ventil, 948 kubíků. A právě já zase, když jsem to poprvé četl a ještě jsem tenkrát nedělal ty recenze a jenom tak jsem prostě přijímal informace z internetu a tak nějak prostě z oficiální materiál, jsem byl natutý přesvědčený, že to je prostě přeladěná jednotka oproti Z900. Ale ta motorka, ona se Z900 fakt kromě toho názvu nemá moc společného. Je tam jiný rám, jiný brzdy, jiný podvozek, který je tady zastavitelný. Motor je překopaný uvnitř podstatně. Jiný poses, jiná nádrž, jiný budíky. Opravdu s tou Z900 to smutně sdílí název, což je podle mě možná trošku škoda, protože tady ta motorka by se správně mohla jmenovat Kawasaki Z1 a určitě by to jako z prodejního hlediska nebo z toho, jak ty lidi tu motorku vnímají. RS se k tomu prostě moc nehodí, že by to byla nějaká výkonnější verze Z900. Naopak, podle mě by to mělo se jmenovat Kawasaki Z1 a ten motor, jak říkám, taky vůbec není ten stejný, jako najdeme v Z900. Samozřejmě je to stejný objem vrtání zdvih, ale má tady 111 koní nebo 82 kW v 8500 otáčkách, to znamená podstatně níž. A má tady ale hlavně točivý moment 97 nebo 98,5 Nm v 6500 otáčkách. Když se podíváme na grafy oproti Z900, tak jednak vidíme, že to má větší výkon a točivý moment do 7000 otáček. A ta motorka fakt do 7000 otáček jede velmi zajímavě. Jede i líp než Yamaha XSR 900. Teď je taky důležité se podívat samozřejmě na ty hodnoty točivého momentu a na ty převody. Tady ta motorka má celkově delší převodovku než Z900, ale jednička je kratší a šestka je podstatně delší. Takže to jsou jako, ta šestka je opravdu hodně dálniční u tady té motorky. Ten skok mezi pětkou a šestkou je extrémní, ještě se podíváme na to za jízdy. Když se podíváme maličko dovnitř do toho motoru, tak uvidíme, že tady je těžší kliková hřídel asi o 12%, jiný vačky, jiný sání, jiný nastavení řídící jednotky, pak samozřejmě jiný design toho motoru, tak aby měl tu imitaci žebrování, takže to jsou docela pěkné věci. A skutečně ten motor není retro, znovu to opakuju, používá technologie a vlastně jakoby inovace, které třeba vidíme v Kawasaki H2SX, konkrétně třeba stejnou technologií odlívaný písty, které jsou lehčí než kovaný písty. A je toho spoustu tak, aby ta motorka, tohle je prostě fakt motorka roku 2019 se vším všudy a jízdně to tomu odpovídá. Ten motor, jak je udělaný, jaký má převody, jaký má velký objem, obrovský točivý moment, tak navzdory tomu, že to je čtyřválec, tak vlastně nepotřebuje tolik točit. A je fakt nejspokojenější do těch 7000 a možná i si vystačíte v hravě 3-4000, kde je fakt příjemný. Je tam masivní zátah. Kawasaki strašně moc ladí zvuk, ať už sání, na to si dává už od dlouhý roky docela pozor a docela jako pečlivě ladí ten zvuk sání, aby to bylo pěkný. Ale u tady toho modelu poprvé dělala velkou analýzu zvuku výfuku. Ten výfuk oni vybírali z 20 různých kusů, to znamená, že dělali 20 pokusů a hladili zvuk tak, aby to bylo co nejpříjemnější. Oni docílili toho, aby měli jiný zvuk ve vysokých otáčkách, v nízkých otáčkách. A kromě toho ten design já sám přesně nechápu, protože prostě vypadá to úplně jako, že to je vykuchaný, že to je prostě průhledný, že to je koncovka nějaká aftermarketová a přitom je to standardní výfuk. Takže tady podle mě jako dobrá práce, navíc nepůsobí to nějakým těžkým dojmem. A ten zvuk,
poslechněte si s námi. Lidý kola na Kawasaki Z900 RS jsou udělaný tak, aby trošičku imitovali kola s drátovým výpletem, tak to je docela pěkný. Samozřejmě 120-180 Pirelli Diablo Rosso 3, na té konkrétní motorce to nejsou standardní pneumatiky, ale mě je tam v Kawasaki namontovali, které samozřejmě jsou parádní na té motorce. Brzdy, to je hodně zajímavý, jo? Tady prostě předu jsou radiální brzdiče úplně stejný, jako najdeme právě na Kawasaki H2SX 200 koňma, jo? To je vlastně super. Samozřejmě tady asi jiná pumpa, jsou tam jiný destičky, ale ten základ tam je. A brzdí to skvěle, jo? Ukážeme si spíš za jízdy, ale je to prostě parádní. Samozřejmě pak ve vyšších rychlostech třeba ve dvou už je znát ta váha, že s tím docela pere, ale v zásadě prostě je to citlivý, pěkný, hezky to brzdí. Jo? Podvozek, to je zase další věc, která je rozdílná oproti Z900. Tady oproti tomu plně stavitelný předek, super, každý si může donastavit a zadek téměř taky plně stavitelný. Chybí tam teda komprese, ale je tam předpětí tady docela dobře dosažitelný C klíčem z boku, takhle horizontálně montovaný tlumič. A pak je tam ještě odskok. Co někteří lidi kritizují, ale já prostě na to mám jako poměrně neutrální názor, je ta bílá pružina, která možná k některým barvám se nehodí, ale to už nechám na vaše posouzení. Důležitý je tady teďka posez, který opět je samozřejmě jinačí. 835 mm výška sedla, vás to možná bude hodně zajímat, protože tam byly dotazy, jak na tom sedí menší člověk, teď bohužel tady nemám nikoho po ruce. Ale dobrý je, že se na to prodává tuším o 35 mm snížený sedlo, hodně lidí to kupuje, pak těch 800 mm bude úplně v pohodě. Na mě ta motorka samozřejmě je tady cítit a to je zase, je tam jiný rám než na té 900, takže i tady byl uspůsobený ten rám tomu, aby bylo méně váhy na předním kole a aby byla tady prostor pro širší nádrž, která opravdu znamená, že se musíte trošičku rozkročit. A jako to bylo vlastně na motorkách možná spíš z 90. let než třeba ze 70. Takže mně se to jakoby moc líbí, je to opravdu pěkný pocit se na tom svíst a dívat se na široký řídítka, které tady jsou taky podstatně v jiný poloze než na Z900 a potom taky samozřejmě tady ta dvojice klasických budíků, který nabízí jako docela dost informací přehledně uprostřed a taky třeba vypínání kontroly trakce ve dvou stupních. Ta kontrola trakce funguje mimochodem parádně, ukážeme si za jízdy. Co je důležité možná ještě v tom jízdním komfortu, tady několik věcí. Za prvý, řídítka jsou montovaný na stylem blocích, takže skutečně ty vibrace, které by normálně čtyřválec měl, to mravenčení, tady někde zůstalo, ale ne v řídítkách. A mimochodem četl jsem si, že to jako tam by vyvažovací řídel v tom motoru, ale ty vibrace tam nechali naschvál nějaký při akceleraci do nádrže, do stupaček možná, ale do řídítek necítíte nic, jo. Tak to je jako velice příjemný. Ale co je jako ještě důležitější možná při té ergonomii, je tady dost měkký a velký sedlo, nebo možná jako široký, ale hlavně vysoký a měkký. Jo. A to má za následek několik věcí. Za prvý se to trošičku ještě sčítá s tím podvozkem, který je jinak jako úplně parádní. Tohle je jeden z nejlepších podvozků, co jsem na motorce na naháči viděl. To je jako super, super tuhý zatáčkách, ale na nerovnostech to žehlí prostě jako blázen. Ten zadek úplně parádní a v kombinaci s tím vysokým a komfortním sedlem to skutečně znamená velmi, velmi pohodlnou jízdu i po českých silnicích, po retardérech, přejezdech. Fakt jako velmi, jsem velmi překvapený. Současně to sedlo ale má jednu nevýhodu a to je, že prostě já konkrétně z něj hodně často sjíždím dopředu, dozadu, na nádrž, při brždění a je to tady to, jestli na té motorce něco, co mě připomíná staré Hondy a staré motorky, tak je to právě to sedlo, jo. A rozhodně to sedlo má ke sportovnu a k nějakému jako nějaký jasný držení, nějaký pozice docela daleko. Tak já už si jedu úplnou pohodičku na Kawasaki Z900 RS na okresce. A takhle tu motorku si asi zapamatuju po mém testu a takhle ji budu vnímat jako docela pohodovou záležitost. Fakt jako ne, že by to neumělo jít rychle, ono to umí, to si ještě ukážem, ale hodně ta motorka je na mě prostě mluví takovou tou pohodovou řečí. Ve dvou, v jednom, velmi komfortní podvozek, celkově poses, na pohodu, trošičku víc rozkročený nohy, ale jinak si člověk velmi rychle zvykne na kombinaci pohodlí, kterou způsobuje pohodlný podvozek, vysoký sedlo, široký řídítka, pěkný pocit za řídítkama z velký motorky, fakt jako člověk v mojí výšce 193 cm, má z toho pocit, že to je takovej ten XJR styl, který už dneska není na prodej, ale v tělesnění Kawasaki 900 RS ještě na prodej pořád je a to je celý ještě umocněný těma budíkama, který v roce 2019 dva ručičkový budíky moc v dnešní době nenajdete. Takže tohle se mi hodně, hodně líbí.
No a pohoda na strunu pohody hraje taky motor, který někdo se ptal, jestli cuká v nízkých otáčkách, to nevím, odkud pochází taková, ale jakože takovýhle předsudek, ten motor samozřejmě necuká, je naprosto pohodovej v nízkých otáčkách. A to šestka, ta šestka u motorky je strašně dlouhá, když si přesadím na pětku, tak to fakt výrazně potom líp zrychluje a šestka, šestka je prostě dálniční rychlost, se vším všude tady ty motorky, to pozná, je naprostý like, to skočí o hrozně moc, v některých rychlostech to je 2000 otáček a takhle 93,500 otáček, naprostá pohoda, nízká spotřeba. Spotřeba v testu byla 6,5 litru, což beru prostě zase, já to spíš tu motorku, jak jsem ji nacítil za ty tři týdny, prostě řadím spíš k těm XJR-kám a k těm velkoobjemovým čtyřválcům a na takovouhle jako kubaturu a velký objem, velký výkon, mi těch 6,5 litrů na ten čtyřválec. Není to motorka, která prostě bude vynikat tou spotřebou, kterou byste říkali, ale žralo mi to 3, 3,5 litru, 4 litry, to asi ne. Prostě něco to pápne, jak se říká, ale to je asi úplně v pohodě. K nějaký kritice se dostanu, za prvý sjíždím z toho sedla a fakt člověk se musí trošičku tu pozici hledat a zase ji zpátky vrátit, aby našel to pohodlí, takže to sedlo je takový prostě trošičku přeci jenom jako z klasický motorky, ale pak je tady jeden neduch, o kterým ještě nebyla a skutečně tam to on-off, off-on, cuknutí toho plynu tam jako je, jo. Každá motorka to samozřejmě má, když s tím pracujete neobratně a prostě zběsile rychle měníte, vypínáte plyn, lekáte se a tak dále. To je samozřejmě prakticky na každý motorce, neexistuje těžko nějaký střikování, který to, možná nějaký palivový mapy Bčka, nebo nějaký ty rain mapy, ty to jakoby eliminujou, ale tady to cuknutí skutečně je a je docela výrazný, je výraznější než je průměr a fakt třeba i při dynamičtější rychlosti, když přesazujete z jednoho kvaltu na druhý, tak se vám může stát, že na to narazíte, na tady ten limit, že tam to prostě cukne ta motorka. Ve dvou to je znát, kdy prostě třeba narazí ty helmy do sebe, že jo. Takže co k tomu chci říct, první den, první dva dny, prvních prostě 200-300 km jsem to bral jako problém i při klidné jízdě. Jo, prostě ne problém, ale něco jako charakteristika motorky, možná špatná vlastnost motorky, ale ne nějak extrémní, ale za 2-3 dny si prostě zvyknete mít klidnější chod ruky a je to větší pohoda a prostě už to jakoby prakticky nedělá, už to neregistrujete. A pak se taky dostanete do zatáček a zjistíte, že ten podvozek je strašně zajímavý v tom, jak dobře funguje na rozbitý cestě a jak zároveň tuhej a krásný pocit to dává zatáčka. Podvozek zatáčku na tady ty motorce, parádní. Tak tady si ukážem dvě vlastnosti motorky, masivní zátah na pětku, fakt cítíte, jak to z toho airboxu, jak ten objem saje je tu směs, moc příjemný a zároveň rozbitá cesta a ta motorka je naprosto v pohodě na rozbitý silnici. Jo, nebo jako, abych to řekl úplně přesně, je to lepší než průměr, co jsem zvyklý v naháčích. Neumím si moc představit, nejel jsem na všech naháčích, co jsou na trhu, ale ten zadní tlumič to prostě filtruje velmi, velmi v pohodě a dělá prostě z rozbitý silnice docela pohodičku. Samozřejmě ne, že byste o tom jako najednou nevěděli a že byste najednou měli pocit, že jedete po naprosto hladkým asfaltu, to ne. Ale když to srovnám například s tou Hondou CB650R, tak to je takový rozdíl, kde bych to zařadil prostě přesně na ty dvě úrovně těch extrémů, kdy ta Honda prostě odskakovala strašně moc, byla fakt tvrdá a nepříjemná a tohle to je velmi příjemný úplně na druhé straně tady té škály. Ale potom ten podvozek zase se ukáže v zatáčkách, kde prostě ta motorka celkově, nevím, možná tomu přispívají ty pneumatiky Pirelli Diablo Rosso 3, ale to je prostě paráda, fakt, jo. Já samozřejmě nejedu žádnou superpilu, jedu pohodičku a nejsem žádný super závodník, ale ta motorka, jak se chová naprosto neutrálně a naprosto stabilně v zatáčkách, to se mi strašně líbí, jo. Samozřejmě dobrý chování motorky v zatáčkách je velká alchymie, prostě závislá na posedu, na úhlu řízení, na rozvoru, na hmotnosti, rozložení hmotnosti a tak dále a tak dále. A já myslím, že tady, právě u tady té motorky, to bude mít dost na svědomí i to, že ta motorka má nějakou váhu. 215 kg třeba, například je o 20 kg víc než Yamaha XSR 900, jo, tam myslím váží 196 pohotovosti, ale vlastně to vůbec není špatně u tady té motorky. Jo. Je to samozřejmě větší kus motorky, víc železná motorka, víc poctivá motorka, je na pohled i na dotek, ale co tam je, tak ta Yamaha XSR 900 při každém přiřazení se trošičku otřese a zvlášť teďka s tím laděným výfukem, co tam mám, je ta motorka ještě lehčí a chce si prostě hrát, chce se furt zvedat na zadní, ale tady vůbec, jo, tady prostě, že by to mělo nějaký nutkání, dvojka plnej a ta motorka jede, vyletí, jako vyrazí kupředu a ne vyrazí do vzduchu, jo. A samozřejmě tam by to stejně zkrotila třeba kontrola trakce, která tady je úplně parádní,
ale musím prostě říct, že ta motorka jednak se chová takhle pod plynem, jednak se chová skvěle na brzdách, jo, to prostě ty brzdy, to ještě se k tomu dostanem, ale právě potom v zatáčkách, když si tam třeba nedej bože přeřadíte v té zatáčce, naprosto v pohodě ta motorka s tím je. A teďka zase tady máme hrboly a ten podvoz, jak to, takže mě na té motorce jedna věc, kterou si prostě jízdně hodně zapamatujte a já hodně řeším, že kombinace toho, jak pohodlný to je na hrbolech, ale jak dobrý to je v zatáčkách, na prvním místě u mě v takových naháčích a minimálně v kategorii jako nějakých retro naháčů, to je naprosto nesrovnatelný. Tak skvělý, tyjo. Vás určitě hodně zajímá motor, který je zajímavý zvukem, tyjo, na standardní výfuk, fakt parádní, sportovní, ale zároveň ne nějaký prostě agresivní a totálně rušivý, takže paráda. No a hlavně teda ten motor má extrémně silný střed. Jak jsem asi říkal, a i velmi silný spodek, jak jsem asi říkal i v tom stacionárním prostě popisu té motorky, tak ono se nezdá, že to jede, jo. Já vždycky prostě u těch motorek vidím jako tu pocitový, jako tabulkový výkon a pocitový výkon. A tady prostě to je přesně ta motorka, kdybyste řekli, že to jede trošku méně, než to je realita. Ale to možná vám bude vadit, pokud jste super závodníci, pak tam máte Kawasaki Z9 s lepším poměrem výkon vůči ceně. Ale v tady té kategorii si myslím, že to je docela jedno. A právě ten točí moment a ten zátah z těch spodních tady je žádoucí a je fakt skvělý. A já tady zpomalím ve vesnici. Tam trošku začíná pršet. Jakmile se s motorkou zžijete, tak možná budete mít podobný názor, jako jsem došel k němu já. Že ta pětka je naprosto univerzální kvalita té motorce. Něco, co tam máte úplně nejčastěji při túrování, při cestování rodnou krajinou českou třeba na okreskách, protože ta motorka na pětku opravdu krásně jede, od 50 zrychluje masivně, fakt to sání, jak se to tam bere. A na předjetí to úplně stačí, i v 50, i ve stovce, a ta motorka tam jede až někde do 180, nebo možná až ke dvoustem, myslím, že ta pětka jede. Takže to je opravdu velmi univerzální rychlost. Naproti tomu šestka, jak jsem už asi říkal, tak chodí o 1500 otáček, některých případech o 2000 otáček. Hrozně moc prostě klesnou ty vibrace, které nejsou teda nějak velký u té motorky, celý se to sklidní. A jsou to takový dvě tváře té motorky, jo, že na tu pětku už vás to ponouká se to potáhnout a trošičku si zasportovat a samozřejmě to není úplně sporták, ale trošičku si zasportovat, kdo chce, tak maličko zazlobit, ale s mírou děcka, ale šestka vám najednou udělá totální klídeček, klesnou ty otáčky, začne se dít pohoda, klesne spotřeba a jede se cestování, možná dálnice a tam prostě ty rychlosti cestovní můžou být taky, jaký vydržíte, jaký vám jsou příjemný, protože motor nebude protestovat ve 130, ve 150, ve 180, vždycky bude točit relativně málo na čtyřválec. Samozřejmě stále platí, že tady máme čtyřválec, který by měl mít prostě jako nějaký vršek klasicky, spíš jo, nějakou špičku a nějaký jako spodek a střed, to není to, kde by ten motor dominoval, ale tady to je právě trošičku jinak, jo. Je to mega paradoxní, ale když to postavíte vedle Yamaha XSR 900, tak do 7000 tohle to jede líp, zbírá se to líp z těch 3000 otáček, 2000 otáček, protože tam je ten objem, jsou tam kratší kvality oproti Yamaze třeba nebo jiným motorkám, ale hlavně je tam ten točivý moment, 98,5 Nm v 6500 otáčkách, za chviličku tam, a to je prostě velmi parádní, ten motor prostě tam fakt jede dopředu jako lokomotiva, a to je umocněný zase i tou hmotností, to prostě letí kupředu. Ale naopak tomu chybí špička, jak proti Kawasaki Z900, tak proti paradoxně proti tříválci. A mě osobně prostě hnát to přes těch 9000 moc smysl nedává, jenom když prostě nevěřím tomu, že stíhám nějaké předjíždění, tak potom sáhnu a vytočím ten motor, ale nelíbí se mi, jak tam prostě zní a nepřidáme tam jako přirozený ten motor. A naopak, co jsem to třeba i testoval s lidmi, kterýma jsem to půjčoval, tak si obrovsky chválili střed a ten spodek. A na čtyřválec to je docela nevídaný. Prostě platí, že to je prakticky litrovej motor, litrovej čtyřválec. Ne, ani ne, tak 900, 250 kubíků přesně, 248. A naladěný tak, aby uspokojoval i docela hodně klidný jezdce, tyjo. Takže já jsem mluvil o tom, že ten motor není až tak záživný při plným výkonu. Ta špička výkonová, ale přeci jenom samozřejmě to je možný, podíváme se na to. Slušně to letí kupředu. Na 180 není špatný výkon. Tady na té trati třeba Triumph Scrambler 1200 mi tady udělal jenom 165 se standardním výfukem.
až se to maličko zlepšilo potom s laďákem. Takže to je k tomuhle. Dobrá je ta elasticita, fakt jako trojka, čtyřka, copak. Čtyřka, 2,5 tisíce otáček. Ono to tak nebude vypadat na kameře, jo, ale cítíte, jak to prostě fakt pěkný zvuk ze předu. A zároveň podpořený výfukem. A letí to kupředu, prostě, ať už jedete v jednom nebo ve dvou, a to předjíždění, to je parádní, tyjo. Podívejte se, jak pěkně si poradí kontrola trakce, nebo respektive tady v tom případě antivílí, s tím, aby jste to nepřehnali s jízdou pozadním, tak na stupeň jedna. A říkám to proto, protože to funguje naprosto krásně. Nevyděsí vás to a hlavně to prostě není on-off systém, který by prostě škubnul tím plynem, vypnul ho, jako to je třeba u Yamahy zase, kde to prostě je taková jednoduchá, vždycky říkám, taková prostě levná kontrola trakce. Tady fakt to je prostě progresivní, tichej, diskrétní zátah, který není prostě 0 nebo 1, ale zvyšuje svoji jako rychlost nástupu, intenzitu podle toho, co je potřeba. Takže zase to sbírá body za elektroniku, která je parádní. Asi je pravda, že ten motor Yamaze je zábavnější, jak někdo říkal, no aspoň subjektivně podle mě. Na druhou stranu ne vždycky na něm mám náladu, na tu jeho náladu, na toho motoru. A někdy je jako na to cestování, na klid, ve dvou a tak všechno možný. Vlastně ta Kawasaki potom je příjemnější a dělá líp. Nemluví o tom lepším podvozku, nemluví o tom více prostoru, který na té motorce je, nemluví o světlech, který prostě jsou úplně parádní a svítí v noci, to je skvělý. Tak to byla taková moje tentokrát velmi detailní, velmi dlouhá recenze Kawasaki Z900 RS, taky jsem na to měl jakoby víc času si to rozmyslet, pořádně tu motorku pochopit, tak doufám, že jsem zodpověděl většinu vašich otázek, pokud ne, tak napište do komentářů, já se budu těšit a budu se těšit hlavně na viděnou u dalších epizod jednou stopou, tak se mějte fajn a zdarec.